Ptáte se, jak se jmenuju a kolik mi je let? Jsem Alexandr Teslia a je mi 10 let. Animuju už 1 rok. Až budu velký, moje chůze bude vypadat takhle. Určitě bych na filmovém festivalu můj film představil jako film pro děti, ale i pro dospělé, že je vtipný a dává smysl. Má začátek, má konec. Můj film by se měl natočit v Hollywoodu, protože v Hollywoodu by se tam ještě mohly dodat některé efekty a s těmi efekty by můj film vypadal ještě líp. Takže ahoj! Je mi 13 let a zkušenosti s animováním mám docela velký. Chodil jsem na předeškolní školu animace a chodil jsem i na animační tábor a ještě doma jsem sám animoval. Tak, můžeme rovnou přistoupit k otázkám. Jak bude vypadat tvoje chůze, až budeš velký? Chůze, no. Doufám, že asi hodně zpříjmeně, pokud nebudu mít nějakou přímou páteř nebo nějakou nemoc, tak doufám, že zpříjmeně a to nikomu vidět. Tak, další. Co vznikne, když se zkombinuje Václav plus animace? Asi zápal pro práci, protože když animuju, tak zapomínám úplně na okolní svět a soustředím se jenom na tu animaci, jenom teď a tady. Takže to určitě zápal pro práci. Tak další. Jak bys představil svůj film po rotě na filmovém festivalu? Je to taková říčka o nových medicích, kteří zažívají různý dobrodružství a snaží se dostat tady vlastně zbytky. To je tak všechno, aby to všechno. Tak, další. Proč by se můj film měl natočit v Hollywoodu jako celovečerák? Protože si myslím, že svoboda je docela dost dobrý téma na to, aby se ten film jako rozvinul a aby mohl být jako další a mohla by se ta svoboda a ta vzácnost o tu svobodu by se mohla nějak trochu víc vyjádřit. Takže to jsou všechny otázky, takže už 10 minut. Pepíčkův pokoj. Jsme gumoví méďové a chceme se dostat z bytu ven za svobodou! Za svobodou! Ajajaj, schody. Schody! Skříň. Schováme se tam! Už jsem doma. Proč je to otevřené? Ne, zůstaneme
přidat, prosím, už nás polovinu sežral. Prosím. Prosím. Svoboda! Poprosíme Vaška a Sašu, aby šli za námi. Pódium.